symbol přátelství, míru i překonávání bariér mezi lidmi. To je betlémské světlo, které každý rok přicestuje z rodiště Ježíše Krista v Izraeli do rakouského Lince, odkud ho pak skauti rozvážejí do jednotlivých evropských zemí. V Praze se slavnostní přivítání betlémského světla uskutečnilo v katedrále svatého Víta. Míst, odkud si Pražané mohou odnést betlémské světlo do svých domovů, je v metropoli více. Kromě katedrály svatého Víta jde například i o budovu pražského magistrátu. Tam betlémské světlo v neděli odpoledne slavnostně převzal od skautů primátor hlavního města Zdeněk Hřib. Děkuji. Ve foaje radnice ho pak zájemcům osobně předával. Převážně se zatím tady ukázali lidé z Prahy 1, takže a lidé i od Pirátů z Prahy 1, takže ty jsme sloužili zatím, ale předpokládám, že se ještě objeví další. Chodíme každoročně a dneska manžel našel na internetu, že to je tady, tak jsme přišli sem. Ta tradice vznikla v roce 1986 v Linci a založil to tamní rozhlas, ale oni si původně nemysleli, že to bude tradice, oni si mysleli, že to bude jenom jednorázová akce, protože chtěli tím, že přivezou světlo z Betléma, vlastně obdarovat lidi, kteří podporovali jejich sbírku. Společně s primátorem převzal od skautů plamínek i radní Víčimral. Vlastně před 20 lety jsem to byl já, kdo tehdy z Vídně vlakem přiváděl to světlo do České republiky, takže teď je mi ohromnou ctí a jsem hrozně šťastný, že teď můžu na radnici vlastně přebírat od pokračovatelů, tak jak to začínalo v 90. letech. Šíření betlémského světla se stalo novodobou tradicí. Ideální pro jeho přenos je například takováto lucerna se svíčkou. Lidé mohou přicházet pro betlémské světlo do foaje Nové radnice na Mariánském náměstí až do 24. prosince. Kompletní přehled míst zájemci najdou na webu www.betlémskésvětlo.cz. Natálie Forsterová, Televize Praha.